Chudákovi Alanovi vyrostla u ramene boule, která ho omezovala v pohybu. Musel proto na operaci, kde se boule odstranila a vzorek z ní se poslal do laboratoře, abychom věděli, jestli nešlo o něco nebezpečného. I přes svůj věk zvládl Alan operaci naprosto bez problémů a teď už zase vesele běhá. Hledání domova to nijak nezastavuje a doufáme, že už se brzy někdo najde. Sledujte nás, ať vám neuteče žádná novinka.